Nějaký dobrý, ale tady máme, co to je, slepičí spawner, ten je dobrý začátek, ne? No, to je dobrý. Trochu daleko, OK. Zdravím vás tady na streamu, ahoj čau a nazdar, pokud si vidíte na YouTube, krásný starý pozdrav, takže já vás vítám u nový série, možná pokud se vám bude líbit a je tady se mnou majitel serveru, na kterým právě hrajem, díky kvůli, že jste nechal hrát. Jo, fakturu pošlu, neboj. Ne, mě, díky, nebolí, pošlete do něj, potřebujte mě zaplatit. Potom je tady další streamer Stan a třetí streamer MC Amazing, takže jo. A ještě YouTuber, taky si to můžeš hodit na kanál, ne? Já ti se pošlu záznam, dobrý. Tam můžu nějak vystříhat, tak jo, lidi. A našlo se docela hezký místo, prostě náhodně nás to se portlo, dobrý, a máme tady i slepičku, takže přivítejte slepičáka, je tady sama kaše, no. To je rotující slepice v kleci. Jedna věc, na tomhle serveru nám hrozně rychle ubíhá Hungry Bar, takže by bylo k ničemu, nebo nešlo by moc hrát s tím, kdybychom tady hledali jenom jídlo, takže budeme tady mít lomeno feed, jakožto všichni hráči. To je jediná věc, co tady mám povolenou. Fly jsme si vypli, protože jsme minulou hru, to je minulou mapu, kterou jsme tady hráli na serveru, jsme docela dost pojebali. Je to říkám, hele, na kaši. Hej, kde je MC Amazing? Jak se sem dostal? Já jsem tady skočil... A tam máš silverfishku za sebou, pozor. Já jsem se chtěl podívat, co tady za spawner. Hej, tam brcha, pojď sem. Jenom jedna otázka, když skočím na písek, proboří se se mnou? Neproboří, ne, ale nešahej na něj. Máme tady nějaký věci? Já mám teda ty věci z toho minulého začátku, z té česky, kterou jsem tam vydával. To je česká, jasný. Tak jo, tak já myslím, že... Já se pokusím skočit pod tebe, Polo, a podestavit aspoň tady ty čtyři bloky tím šutrem. Nebo mi to... Nevyšlo! Skoro! Ty vole, bylo tři bloky. Hele, druhej na kaší. Cípni. Já to nevšadnu. Ale lidi, vidíte, když bude hodně lajků, tak poprosím na kašu, jestli bys náma třeba předposlední nebo poslední díl nedal. Tyva, to bude bolet. Takže můžu se podkopat? No, já bych tady je takhle, jasný. Já jsem právě chtěl, aby si udělal takovou plošinku, dobrý. Hej, a když tak, už sbírám trošku dřevo, takže... Můžu vědět, jak se k nám potom dostaneš, Dané? Mám bloky, mám dřevo, tak tam se vystavím. No super. Já taky nevím, jak se k vám dostanu, ale děkuji, že se o mě zajímáte. Ne, jako mě, teď jsem se chtěl zeptat, jako. Kdybychom měli aspoň jedno dřevo, jakože tady máme, tak jsme mohli udělat crafting table a udělat z toho půl bloky. Nic neříkám. Tak jako, mám 8 rozcraftěného dřeva a 2 ještě normálně, jakože bude. Nespadlo ti to dolů, že ne? Co? Pohodě, mám udělat tak crafťa? Golde. Ne, nemusím, že skáču. A jinak samozřejmě, jelikož jsem ne majitel, ale hlavní admin, vlastně majitel. Tak jsem si sehnal nejenom dvě slepice, ale i brnění. Kde jsi to vzal? A když tak mám Pigmana nebo Magma Cube. Je to idiot. Jak lidi, každopádně tady tu sérii berte trošku, jo, jinak, ale já jsem chtěl jenom říct, lidi, fakt berte tady tu sérii trošku jako fakt fan sérii, je to důvodu, abyste prostě měli nějaký ten Minecraft a zároveň udělali reklamu na Epic Zone, protože bychom byli rádi, byste sem dorazili, je to fakt super server a právě občas můžete s náma, můžete nás vídat i na Adventure, pak když můžete zahrát s náma, dobrý, je hezký, jak tak s tím. Počkej, ještě něco dodám a budu velmi rád, když mě někdo začne ještě odebírat na YouTube. Reklama, zabanujte ho, reklama. No, minimálně ty na Twitchi, jinak lidi, ale do toho ještě streamu, takže lidi, bude to streamovaná série, takže nebudu se tak věnovat vám na YouTube, jo, a říkám, berte to trošku jako tak, že se to děláme srandu, máme trošku nějaký výhody, protože říkám, gold a OPčko. Ne, přece to bych si nedovolil. Jenom chcete někdo držo? Já bych potřeboval něco nehořelavého, jestli nemáš. Moje zuby, ale hoď. Craftingy nehořelavé, stačí? Já bych tamhle udělal, kdybych měl víc matroše, bych udělal cobblestone generátor, já mám kyblík s lávou. Tak když promiň. Já jsem se brutálně lekl. Hoďte mi nějaký dřevo, já to udělám, já mám teda jako aspoň nějaký zbytek šutru ještě, jo, ale potřebuji nějaký lešení aspoň. Já jsem se brutálně lekl, ale tak to jedno. Kam jde? To slepice?
No ale jdi dolů. Hej Nakaši, kam jdeš? Hej, pojďte. Nakaši. Myslíš, že bych na ní skočil, že se můžu svíst? Ne, nemůžeš. Kurně. Jsi dělal padák. Jen bys na ní skočil, jen bys se schytil těch nožiček. Leď! Leď, slepičko, leď! I believe I can fly. Hele, no. Lidi, no, aby bylo jasno. I, jak, i na YouTube a tak na streamu. Streamuju teď 12. hodinu. Jo, takže už jako mám toho trošku... Mám toho trošku už dost jako... A napadlo mi jen tak, že bychom to mohli natočit. Tak mě, takže asi... Takže... aby jsme... A co mám dělat? Ano, všechno tam dřeva. Stačí? Pod náma je pec. Pod náma je pec, říká mi klec. Ne, to je piston, to je piston, to ne. Hej, slepice ti utíká. Čau. Kdo to vadí, komu to vadí? Gole, na maso. Čau. Dobře, já to ber, já jdu takhle do vody. Kam dej? Počkej, do vody. Počkej. Já ti zastavím, jo. Ne. Já jsem na fly, vole. To bude v cyklu. Co to jako má být? Goldy lagy? No. Je tam někdo? Zlatý lagy, hele. A nemá... A zpívej, kurcáku. Zpívej nám písničku. Hele, Argus. Ne, ke. Já jsem tady celou dobu mimochodem. Aha, jo. No, jako je, no. No. Co viděl? Kluci, kam máme dělat cestu dál? Hele, tady je vlna. Tady hodně lidí. Feet. Já bych potom nějak ještě tu vodu jako dal. Jak mi našel vodu. Jako já bych udělal možná jakoby nekonečný zdroj vody. A rozlil tady, aby jsme měli nějakou záchyt, aby jsme měli nějaký body, kde se měl chytit. Máme ten kyblík, počkej, hovno. Jenom otázka. Komu říkáš hovno? Komu ty říkáš hovno? Hej, Voši, jenom jedna otázka, jak si můžu dělat druhý domov? Může být radši máš jeden domov. Napíšeš lomeno set home mezera a jméno toho homu druhýho. Aha. O, děkuji. Polo, postavíš mi nějaký ten domeček pro tu vodu? Jo, aha, jasně. Nebo počkej, hovno. Komu říkáš budu hovno? hoď mi. Jako myslíš si, že jsem hovno? Jo, myslím si to, tak ne, žádný slavě nebudou. Ne. Tak já jdu ke konkurenční firmě. Faká je. Já jsem dělal vlastní heč. Můžu potom s vámi prosím? No, jsme jakoby čtyři, tak jako by to nebylo zase hodně. Musíš o to, že by bylo by lepší, kdyby se s náma volal na tom Discordu a jako už bylo už čtyři hodně. Ale tady mám už dost věcí. Aha, no ty jsi tě slabý. Počkej, to je nekonečný zdroj vody. Počkej, jak jsi se dostal sem zpátky, řekni mi to. Řekni mi, jak jsi se dostal zpátky nahoru. Řekni mi, jak jsi se dostal... Rozdej, blbec. Já myslím, že se fly zamyká, vole. Já nemám fly. Počkej, teď máme homey tady, co blbec. Máme tady homey. A jo. Sorry. Takže k tomu přesto si dělám tady brnění a hotovo. Sorry, ty dva mini ve Fortnite dneska prostě vyprobě. Tady jsou slabě, jo? Já nebudu dávat do bedny. Já potřebuji... Jenom napadla nějaká jedna věc. Když budu hodně daleko od baráku, tak jakože od ty naší platformy, tak můžu dát jenom vlastně ten domov, no. A nebo když budu padat, tak ještě můžu dát ten domov. Jedna holka se bojí svých rodičů, co jim mám napsat. Wow. Že má právo škrábat a kousat. Nebojí se. Počkat, hned jim to napsat, jo? Ne, to bylo prostě, nejsi majitel. Pro nás jsi majitel. To je věc. Já si ti ho říkal vždycky, že pro mě jsi majitel ty. Já jsem majitel vás všech totiž. Já jsem ale brý. Aha, Discord nemusím, mně se to seká jak svým. No, já jsem to říkal, i majitel to poní je Discord svině. To je se druhá série. Jak on... Hele, mám spawner na vlky. Tak už mlčím. Jinak dokonce ten díl dubboval kovy ze Smusov, jo? Chcípni. Kde oni měli... Vlčata roba. Hoši, mám spawner na vlky. Jedu vlky, počkej, ale kde jsou krávy? Jedu klády, yeah.
Jo, mám, ale, hej kluci, možná bych dokázal, udělat schody. Jako to bylo divně, jako jsem na hodu. TS-ko je lepší, ale já radši Discord, ne, to není lepší, vážně. Já radši Discord. Já jsem měl TS-ko, ale tady ten Discord je lepší. Ty vole, 13 hodin v kuse mi jebne. Najednou chci mrdnout s tou kosíčkou. Larry go. Ty jsi řekl Larry. Hey Larry. Larry, Mr. Larry. Larry. Hey Larry. Hi, how you doing Larry? Larry. A jak jste se tam dostali? Portnul nás, ten svět udělal gold a portnul nás sem. A musel bys mít hlavně OP a tak, aby se tady mohl vůbec ničit něco. Ale potřebuju cobblestone, potřebuju postavit schody. Já tady představuju ten cobblestone generátor, jak jsi říkal, abychom mohli těžit všichni čtyři. Já se nemyslel tady, já jsem si to jako někde dám. Uděláme velkou plošinu a tam to půl. Tak pozdě bude to tady. Na sedu najíš, já tady nebudu. Já se na sedu najíš, já jdu zavřít okna, počkej. Hele, prosím tě, můžu tě o něco poprosit? MC, podtržitko Amazing. Ne, s Amazonem, ale prosím, pojď sem, dej mi kobly, jsem tady pod tebou kousek. Prejčou Amazone. Ahoj! Já nevím, jak si tam hodí, aby ti nespadlo. To je jedno, já to chvíli dopusím. Aha, dobrý, už to mám. Mám to. Hej, silverfishky mi sem padaj, ne! Tak se užij. No, já jsem... Teď na níž, lyžuj. Ono, hoši, já jsem poslal k nám nahoru. No. Počkej, oni jsou tady u nás. Se dobře. Hej, počkej, oni jsou u nás nahoře, ale to není vtipný. Můj já myslím, že jo. Ne, oni jsou tady nahoře, vypitomci, vypitomí. No, za první nám ničí kobly a za druhý teď nám lezou po schodech nahoru. Jo, tamhle. Podkopej je. Hej, ale jo, to je dobrý nápad. My s ní nepotřebujeme tady ten. Mě nenapadlo. Hej! To si děláš srandu? Pěkně spadnu, no, pěkně. Já bych zničil, nezničíme ten spawner. Když to se nepotřebujeme silverfishky, ne? Co, no, k ničemu nejde pravda, no. Já to zničím. Tam doskáču nějak. Můžeš, to je úplně zbytečný. No nevíš, se nejde, bude ještě určitě někde jinde ještě. No, ale bych si vzal, díky. Uf. Jak to zničit? Kdy tudy půjdu? Kurva! Jste, ne? Ano. Co to bylo? Nic. To budu ničit hodinu, ty vole, ale dám to. Dandy to po... A nebo to ještě nenastalo. Dandy, posral si to! Jak Dandy to posral. Jako počasí dneska dobrý, no, to je pravda. A teď Dandy... Sleduje stream? Nevím. Posrám vždycky všechno. No já můj stream, takhle, můj stream určitě ne. On mě ani neví, že jsem streamer, vole, by to někdo mi napsal. Myslíš, že on mě to ví? Jo, máš to. U mě určitě to pro nebude. To nevím ani já. Tak. No, ale mi tady umírají slepice, jak to? Jednou na kašu nechcem. Já se jich ani nedotknu, a prostě umřou. Kvůli tomu, že tady... Vždycky přemnožili. No, hrozně, jo. My už máme prostě dva staky syrovýho kuřecího v čistě, jako. Jako vážně. Jo. Jestli budete mít někdo uhlí, nebo uděláte nějaký dřevěný uhlí, ať to vypálí, ať máme jídlo. Jste pořád nedokončil svoji práci, kterou jsem mu zadal. Já bych ho trefil, já bych ho zbušil. Já po něm jdu už. Trefíme ho na... Au! A je mrtvej. To je svinák, ty vole. To je... Víš, nečo mám pustit, jo, nějaký. Jo, pust tam pesnicky. Tak čau. Já nevím, jestli to bude slyšet, ale asi jo. Co jsi říkal, husiti, nebo co? Husiti. Vážně. Ty vole, to bude. Jo, dobrý, je to slyšet. Bude si dobrý fiškej tady. Víš ty co? Spal do prčic. Tak teďka nevím, jestli tam bude se slyšet i vy, ty vole. Jo, bude to stupro. A trochu... Hej,
Bude to slyšet? Ne, nebude. Já ale musím trošku ještě splumit. Je ona nepomitá mrcha. Dobrý, spadla. Jak moc game music, ty vole. Jako, what the... Počkej, cože? Jako... Marko, si něco jako... Co pro tebe, jako... Počkej, ukáž, co pouštíš. Ty vole, normální písničku. Ty jako myslíš to, když jsem ještě býval malej kluk. Kluci, já měl sen. My víme. Jednoho dne v neděli, když nasi za maminkou odjeli. Pátral jsem v mamině. No počkej, nemáte, protože já jsem úplně retard a neumím to. Jo, my víme. Když jsi retard. Ale proč jsi se nespomnou ty krávy? Já mám už vybranou. Ne, já bych chtěl pouštět. Hele, já si hned to myslím, jak vybráno. Hele, kráva! Čau! Hele, bude stačit Picasso, kde se hodím? Je fuj, jsem ale spadnul z toho. Asi jo. To je za schody. Ty vole, golde, buď rád, ale tak tady jsou silverfishky, tak aby nás na to nesejmuli, vole. Ne, krásný pokrát. Pika girl in a pokeboard. Golde, můžu nám taky nesejmuli. Ale Grim píše 35, že bude, takže... Jako tak málo. Řeknu ti to asi takové. Lidi, dejte 100 000 lajků na tomhle videu. Počkej, ne, ty nevíš, o co jde právě. Dobře, 40. Jedna. 41. Ale vím, já poslouchal Danovo stream, takže vím. 45. 45. Jo. Tak 44 lajků, lidi. Ale... Lidi, to je hezký číslo. Tisíc lajků. To bude. Lidi, dobře, pokud... Hej, BTF, jak se jmenoval ten tvůj nový follower? Hej, sorry, já se na to nedívám. Hlavně, jako sorry, ale já to tam nemám napsaný, jakože no, já jsem... Tak jedna BSC1, díky za follow, ty mi se nemá, proč si myslím, že to je fake Twitch? Ale budeš, díky moc. A díky za follow, no, tak jsem se nejstižoval, že nemám follow a hned přišel, no, tak je to, no, tak asi proč přišel. Ale každopádně, pokud se díváte na stream, tak asi... Tak, jsem, děkuji. Tak můžete přijít... Tak můžete přijít na, co? Tak můžete přijít potom na to video, tady máte pod videem máte YouTube, na ten, nemusíte tam dávat odběr, ale můžete se na to video kouknout. Tady pod streamem máte prostě, pod streamem máte odkaz na YouTube. Ano. Na kterém už je teda včerejší video z Minecraftu a bude tam i tady to video nějaký vystřílený. To jste zvědavej, Grime. A můžete tam přijít podpořit, nebo to sdílnout, budeme rádi samozřejmě, nemusíte dávat odběr, like, follow, nic. Ale prostě říkám, můžete tam přijít, sdílnout to, budeme moc rádi, nebo okomentovat místo, jak to stačí. A říkám, když to bude mít přes 44 lajků, 44 lajků a veš, tak my si dáme s Danem a možná i se Stanem, když nám to kejvne, tak si dáme tu práci a prostě pojedeme jeden celý stream, kde prostě dáme stream maraton, kde prostě zapneme stream, budeme těžit a uděláme tady tu velkou plochu, tady v té vejšce uděláme tu plochu, a celou, protože víme, že ten už našel konec. A celý to obestavíme do jedné plochy. Klidně. Bude to šílený, já vám klidně. Takže lidi, 44 lajků a veš, a jsme schopni to udělat. Ať to je taky trošku hakný. Ale na rovinu, nechci se nám to taky moc dělat, takže říkáme, dáváme to na tázku, když těch 44 lajků bude, tak to jako fakt za odměnu uděláme, ale... 45, ne? 44 a veš. Udělej, hele, já si řekl 41, ty 45, jo? Můžu vyrát, že jsi udělej. Jo, není zač, ale je za co, za podporu, díky moc. A to bude trvat strašně dlouho. Nebrež. Takže. Já mu to emotikon bych pochutal. Ježišmarja, takový klid bez vás byl. Ahoj! Wow! Gode, víš, že jsem tě slyšel u Dana na streamu. To byl někdo jiný, já vím. To jsem nebyl já. Ten Vikastromen se stěžije, jo? Jsem já jsem ti říkal jasně, ať chcípneš, ne? Než mi to zvrátím. To jsi posral. Kámo, z tebe budou jelita. Jo, to budou, já se těším. Wow. Já nevím, co máš říct jinak. Wow. Kámo, ale aby si tě nekoupil Albatros, vole, aby si nebyl z encyklopedie spíš. Jako kůže na knihu, chápeš, ne? Ne, asi prej. Nová kniha od Albatrosu.
Má někdo problém s ahoj? Goldové půlky. No, gold má problém s ahoj. Jo, co? Jaký kdyličí? Co? No. Ne, dobrý dnes, pojďe Golda. Jo, on tě vlastně... No, dobrý, ale my jsme... Hele, prosím tě, my jsme říkali, že se musíš vylovit nějak normálně, ne, že se na nás portneš. Bohužel tohle ti nemůžu uznat. Škoda. A pro ní jsou oplací, ne? Golde, jenom ti, jenom to... Hej, jak je, to je svině, co? Dostanete VIP, kdo ho si ne. No jenom to VIP, my jsme říkali, kdo ho vyloví, jenom škoda. A samozřejmě Weizen, a samozřejmě ten Cripple portne. Ne, já jsem ho neportnul. To prdele, tak já ne. Ne, vážně, já ne. Hej kluci, našel jsem spawner. No já ne, já byl AFK v tu dobu. Teď si můžete tipnout, jaký spawner jsem našel. Jak se na to portnul, na mě nijak. Fajne kluci, každý má dvě šance. Na co? Na to uhádnu, jaký spawner jsem našel. Zombíky. Ne. Žádnej. Ne. Nějaký přece jo. Jo. Čau, Derda! Tak stane. Ne, čestě vedle. Máš stane, že má dvě šance. Vlka ne, Grim, máš šanci. To je parchant. Stane! Štěpni si. Tak jo, tak máš jednu šanci. Tak jo, kluci, našel Creeper. Tak ne, našel jsem spawn na villagery. Wow. Až za jakou dobu. Hele, oni se spawnou normálně a padají do voidu. No, tak jim postavím jako platformu aspoň. Tak já přijde. Tak úplně takovým tě přihřátým stylem. Tak. No tak to se ještě ne, tak. Vážně. Vážně. Víte, jak jste říkali, že se písek nemůže propadnout? Může? Bude muset propadnout. Vážně. Tak jste na to sejvlo. Já jsem přežil. Se propadnout může, jenom jako můžeš na něj šlápnout, ale nesmíš na něj nic pokládat. Ale stane jsme trošku opatrnější. No prdele. Já už jdu, ty vole, to by skokan byl. No, teď. Co děláš, vole? Nahoře to je. Dobře. Už se podívat. No tak jsme si trošku... Dobrý, bacha, tady máš blok. Ej. Počkej. Ach jo, tak to bylo hodně dobrý. Jo, no, extrémně. Já jsem, jak jsem viděl stará, jak letí tu šipku prostě do toho voidu. O, tak ten feed mě chyběl, Co? Tak. To lomeno feed. Jo, to je ocas. Jo, on je vlastně streamera dostává. Je, vlastně počkej. Dané, vítejme ze streamery. Jo, no, děkuji. Ale co, ty tady Golde děláš? Restart. Ne. Bacha, chceš, na vodku bys respal. Smutné. Grim, já tě zavraždím. Jdu udělat restart, Grim nebo Dandy. To byl Dandy asi. Na to jsou jich co? Dandy, já tě zavraždím. Počkej, taky no, tak nerozšiřuj, to budeme rozšiřovat, až když přijde nějaký, až přijdeš, dají tě 40 lajků, 44 lajků. Tak já jsem to jenom trošku rozšířil, jakože... Ale jste ne... No? Dostat dost velký kus. Ale já bych to asi nechal. Skoro 6 taků, jo. Skoro jenom to stačí, ne? No, to stačí, jdeme. Jediný, co zjím, je fly, heal a feet je povolený. Do prdele, já mám home tady! Tak druhý. No právě, ale jakože... Já to mám přímo v tom. U těch kůžel. Tak si ho tak normálně dej set home a... Vážně? Zera a to stejný jméno a on se ti přenastaví. Už se stalo. A tak dobrý. Ah. Akorát, že to nejde. Set home, home 2. A nejde to. Jo, no tady to nejde, nevím proč. Tady to nemusíš to přijít, musíš dát jako nějaký jméno. Bohužel. Mně to jde.
Ne, a to použijte ten stejný příkaz, jako jste používali předtím. No používáme. Set home, mezera a název. No. No a nejde to, špatný název domova. Jak to? Protože dává home 2, protože to nějak záhodně mě taky nejde, takže... Tak použij jenom dvojku. Nebo... No a tak budu mít 3 set home, ne? Ježišmarja, to je jedno, ty máš, streameři mají povolení na 20 homeů. No, ne, nemůžeš si nastavit více než 3 domovy. Dobře, Dandy to nenastavil. Ale potom mi to Dandy, někde... Dandy, chyba, error. A potom mi to bude někde chybět. Tak ne. Budeš chodit do ohrady za slepicema. To veru! Pojď, ale každopádně, to jsem chtěl trošku dát klidí, Pavel, dobrý, v pohodě. Svene, má teď je větší sranda. Tak je to kurev. Sto kurev. Co si dáš? Sto kurej. Hele, Svene, máme teď větší problém. Na jakou stranu stavíme? No právě. Moment, Golde, kudy máme jakože směr domů? Svene, Golde, řekni mi souřadnice, který jsi. Hele, my jsme na souřadnicích, počkej. Aha, tak ty jsou dobrý, tak to My jsme na 30 a minus 55. A minus 55. Možná trošku na tebou asi nejsme. No, nade mnou. Když se tak ptáš. Ne, vážně. Jo, na 140. Hele, to je creeper. Myslíš si, že tady bude stačit už? 140? To je v pohodě. Jo, zatím jo. To je 40 bloků nahoru, ty kráso. Hele, tady pod náma je čestka, mám jít pro ní. Jestli chceš, já pak podnu zpátky. Co je? Na BSC 1. Já se vůbec nenudím, já jsem úplně rád. Já jako, mě baví kopat a jenom stavět. Jo, to baví, on je prostě, on je taková lopata. To je náš útrok. Já jsem divný člověk, já jsem hrozně divný člověk. Jo, tak to seš. Mě tady ty věci hrozně baví. Prázdná. Wow, kdo jsi zapomněl kopat? Ježíš, to jsem byl já. Tak daleko jsem nebyl. Já jsem totiž měl málo životu. Já bych měl málo životu a kdybych jí zničil. Kdybych jí zničil, tak bych spadnul. Tak by mi to zabilo teda takhle. Ten pád. Jo no. Moc jsem bezpečný. No jako mě jsem půl hlavu. Já jsem si myslel, že jde za mnou stand ball a to je villager, co čumíš? Teď mě jenom napadlo, že když tak bychom si potom mohli udělat alponcikou farmu na něco. Jo, ale kámo, možná si nám přivedu villagery domů, no. Okay, on je takový natěšený, jako, vole, k nám přijít. No, jako, pár šutrů máme, jako, zvedám to do té vejšky 40, no. We'll be right back.
Já se podívám. Jenom jedna věc, já jsem už dorazil krumpáč, Demotvej. Tak si udělej novej. Kluci, dokončeme to, raz, dva, je to tam. A máme cestu k Village Room. To máme to půl hodiny a máme cestu k Village Room. Už je konec, můžu žít, jo. Village, ale já bych to dneska ukončil. Jako stream, jo, už. No jasný. Ne, stream, video. Ty vole. Jo, to je v pohodě. Lidi, na stream vám chci říct, tímto vás pozývám na můj kanál, kde budete mít tady to video, blablabla, ať bude to nějak vystříhaný, prostříhaný, to, co jste dneska viděli, to, co jste viděli jenom vy. To, co bude vidět ve videu, budou nějaký prostřihy, něco funny, nějak upravený. Vole, já jsem tě nehejtnul. Ne, já jsem jeho chtěl odjebat. Pojď, Dane, k nám. A pokud se díváte na tyto video, tak já říkám, ne, vás streamu říkám tohle. Čau. Ty vole, to je velice oblíbený. Já vám děkuju, že jste se koupili. A lidi, pokud bude 44 a víc lajků, do prdele. Pokud bude 44 a víc lajků, tak vám říkám, že postavíme celý jedno patro, uděláme celý jiskru, páči do prdele, kolik mám hápek. Ano, už je jako docela dost blízko jsme. Tak jo lidi, takže se mějte. A do prdčita to nedořeknu. Hele. Vyhrál jsem. Čau, Dane. Tak my jsme u Nakašiho, počkej, co blbneš, vole. Hej, proč do mě, vole, co jsem vám udělal, kurva? A co tady já, Grim? Co tady já, Grim, vole? On jde po mně, Grim. Prostě lidi, mějte se hezky a díky klukům, že to dneska natočili, uvidíme, jaká bude odmělá, tak si mějte a ahoj. Chill. Čus. Ty vole, housej můj, pusť mě na ně, vole, půl směr na něj, ty vole.